Děkuji za slovo, vážený pane předsedající, vážení přítomní. Protože jsem se tímto problémem zabývala ve funkci hejtmanky, kdy to bylo řešeno samozřejmě v rámci kraje a v rámci dispozic ministerstva školství, tak jsem o tom i kdysi napsala na vyžádání šéfredaktora článek do učitelských novin. Tam jsem se právě zastávala těchto škol, protože jsem jich mnohé jsem navštívila a viděla jsem, jaké jsou tam děti, že pro ně je taková jistá individuální skupinová péče a pozornost naprosto přilehavá. A jsem moc ráda, že tady kolega Bublan ukázal to autíčko, protože jsem viděla mnohé jiné výrobky, které by možná dítě ve většinové škole nikdy nezvládlo. Právě ty děti mají třeba určité sklony, určité nadání a je potřeba, aby se v této škole toto vystihlo a připravil se jim tak snesitelný život, i když mají třeba nějaký handicap. Chtěla bych upozornit na to, že inkluze naprosto revoluční, jakož to zmínil kolega Škromach, přinese těmto dětem výraznou frustraci, bude se stupňovat kriminalita a já osobně si myslím, že by byly i předmětem šikany. Právě těch, kteří jsou ve většinové škole, ti nadanější údajně, kteří ovšem často mají daleko k řádné morálce. Jako lékařka chci upozornit na to, že my máme sice nejmenší kojeneckou úmrtnost, ale teď je otázka, jaké děti se za těchto okolností rodí, právě děti někdy výrazně handicapované a těm potom samozřejmě je potřeba věnovat větší péči než ve většinové škole. Ať už to jsou děti s nízkou porodní váhou, nedonošené, nebo u kterých se dělají chirurgické korekce vrozených srdečních vad. Ovšem zapomínáme na to, že se stejně přenáší u těchto jedinců ta genetická informace a samozřejmě se výskyt potom takovýchto věcí stupňuje. Nesmíme zapomínat, že bohužel máme spoustu žen, matek, alkoholiček, feťaček, že máme veliké procento neúplných rodin, ty statistiky se trochu liší, ale údajně je polovina rodin rozvedených. A to všechno představuje frustraci a nedostatečnou sociální péči o takové děti, které potom jsou vlastně indikovány k zařazení do takovéhoto typu školy. V žádném případě, a to chci prohlásit naprosto závazně, nejde o strach těchto pedagogů, ani například ředitelů kojeneckých ústavů nebo dětských domovů, že by snad měli strach o svoji existenci. V žádném případě ne. Ale jsou to lidé, kteří vycházejí z praxe, ze svých zkušeností a ty by měl každý respektovat, protože tyto požadavky praxe jsou často rozhodující a nakonec kritériem pravdy. Děkuji.